Začínal jsem s florbalem před 10 lety v Domu dětí mládeže na Čujkovové ulici v Ostravě Zábřehu. Tak s florbalem jsem začínal v Domu dětí a mládeže v Ostravě Zábřehu. Začínal jsem s kolegou Matějčíkem a bylo to někdy před 10 lety a teď jsme tady po Trochovicích spolu. Tak já jsem začínal s florbalem v přípravce Vítkovic na základce pod vedením Peti Stanovského. Tak momentálně jsem student prvního ročníku na Ostravské univerzitě obor rekrologie. Tak momentálně studuji. Podával jsem přihlášku na vysokou školu, na informatiku a ještě nevím, jestli se dostanu, ale doufám, že jo. A jsem student, teď jsem dokončil obor politická a kulturní geografie, no a do toho pracuji, mám brigádu, takže to mám hodně. Že město se mi líbí. Je to sympatické město, sám se ještě neprohlédnul pořádně, ale zatím se mi líbí. A tým, kluci jsou strašně skromní a výborní do party, na pokec, takže se mi taky tady líbí. Tak tým je úžasný, jako jsou tu skvělí lidi a jako rozumím si s nima. A co se týče toho města, tak to jsem si ještě tak nestačil prohlídnout, no ale co jsem zatím viděl, tak v pohodě. Tak z města jsem zatím viděl pouze být Vaška večeři, tam přespáváme občas před zápasy, když se nevyplatí jezdit vlastně domů do Ostravy, takže zatím jenom to a nějakou delší prohlídku zatím nebyl čas. Tým kluky jsem znal, některé jako soupeře a už tehdy to byli prostě féroví kluci, že vždycky zápasy s nimi byly takové zdravá rivalita a myslím, že parta je tady super. Je to tu dobře namixované, prostě mladí, starší hráči. Je to dobře namixovaný tým a dobrá parta. Můj oblíbený soupeř je FBC Ostrava. Jelikož jsem z Vítkovic, takže tady rivalita. Mám rád derbička. A teďka to zase bude pro mě něco jiného v dresu Panteru. A oblíbená hala. Je to Dubina, i když je tam sice povrch na nic. Ale je to Domina, výborná kulisa a cítím se tam jako doma. Tak oblíbení soupeři jsou vždycky byli v Ostravě, tak tam mají zůstanou, je to FBC Ostrava a těším se hodně na zápas s nima. A oblíbená hala, mám rád rychlé povrchy, takže takový ten target, kde je pod vinným mlýnem na Spartě. Tak já mám rád haly v Praze, tam nejvíc asi na Vinohradech a na Podvinném mlýnu, hlavně kvůli povrchu i na Vinohradech, zejména kvůli divácké atmosféře, tam chodilo vždycky hodně lidí. A samozřejmě taky na Dubině, rád halu tam nemoc kvůli povrchu, ale tam ti fanoušci, jak tam chodí hodně, je to super. Oblíbený soupeř určitě Pepino, protože s nima jsme, jakož jsem z Vítkovic, tak s nima jsme svedli hodně zápasů, jak v mládeži, tak v juniorech a pro mě. A to je pro mě ten pravý rival a ty bych chtěl porazit. Tak můj florbalový sen je asi dostat se do zahraničí a hrát nějakou z prestižních lig, ale jinak můj sen je hrát co nejlepší florbal a bavit diváky. Můj florbalový sen je si zahrát před co největší návštěvou, třeba 10 000 diváků v TOUTu aréně na superfinále, něco podobného. A můj florbalový sen, tak já mám spíš taky sportovní sen, že bych chtěl prostě být sportovně aktivní co nejdýl. A byl bych rád, kdybych si zahrál některými jakoby, kamarády, s kterými jsem třeba začínal, nebo s kterými jsem se potkal za tu dobu. A hlavně se tím florbalem bavil. Tak na zápas Vítkovic mi se těším. Tam tuď pocházím, prošel jsem tam snad 7 let. Že to bude pro mě pikantní souboj. No a diváky bych pozval tak, že s něma jsme o něco silnější, před něma se nám hraje líp. Je to náš takový šestý hráč. Jelikož jsem z Vítkovic, tak se těším na zápas s Vítkovicema určitě hodně.
to už za týden, takže třeba se dobře připravit a fanouškům bych chtěl vzkázat, ať jich přijde co nejvíc, že s nima se cítíme silnější. Tak já bych chtěl pozvat všechny fanoušky určitě na zápas s Vítkovicemi, přece jenom je to mistr, určitě to bude dobrý zápas. Fanoušci se mají na co podívat a když přijdou a pomůžou nám, tak věřím, že můžeme tohle favorita potrápit. Takže přijďte.